Tak teď mě čeká podpis pamětního listu. Je to tak? Výborně. Ale to je moc hezká tuška. Podívejte se na tu krásnou, mimořádně krásnou tušku. No, já si to ještě rozmyslím. Zatím to podepíšu. No, je sice opravdu hezká, ale co kdyby tady jsou asi dvě kamery? Co kdyby mě někdo snímal? Tak tady to máte zpátky. Podpis pamětního listu. Já chci taky podpis. A ještě portrét je podepsán, který přímo nakreslila jedna úřednice přímo z Kuřimi. Je to dcera úřednice Radky Svobodové. Bohužel není, ale chtěl jsem, aby si novináři udělali fotografii. Vyřídím. A v tento okamžik, vážené dámy a pánové, je připraven ještě jeden velmi příjemný okamžik. A to zavěšení pamětní stuhy prezidenta České republiky na prapor města Kuřimi. Milí spoluobčané, dovolte mi, abych vám dal tento malý dárek, to znamená pamětní stuhu, na počest své návštěvy a přeji vám, aby k vám prezidenti jezdili častěji, aby nenavštívili jenom vedení města, ale i vás, a aby vás nikdo neurážel srovnáním s pracovním táborem. Mějte se krásně a naschledanou. Prezident České republiky, pan Miloš Zeman.